Takže čau, já jsem Matus. A toto je Lukášova minutka, video pod jednu minutu. Jak jste si všimli názvu, tak je tak, ano. Vyrazil jsem do Prahy na výstaviště v Holešovicích, kde je výstava Titanicu, která probíhá exkluzivně pouze do 10.7. Takže tudíž je prodloužena a vstup stojí 300, jinak o víkendu 350. S tím, že vám zde na YouTube kanále Lakus Kalakus budu live streamovat, takže určitě sledujte můj Facebook. A s tím, že než budu streamovat, tak vás upozorním na YouTube kanále. No co dále, ještě máme 20 sekund zhruba. Takže mám něco málo o Titanicu, co tam bude. Mělo by tam být obchod ze suvenýry a hlavně spousta vytažených věcí z Titanicu. Co vytáhli, prostě suvenýry z ní. Talíře a podobně. Talíře, části lodí, kde tam mají první třída, druhá třída a tak dále. A my už máme více minutu, takže se s váma loučím, Lakus Kalakus, a sledujte live stream teda.